obsazení Paříže byl hlavní cíl. Architektem tohoto plánu byl v letech 1891 až 1905 náčelník generálního štábu Alfred von Schlieffen. I když Alfred von Schlieffen nikdy nevedl německou armádu do pole, je patrně jedním z nejvýznamnějších vojáků německých dějin. Nejenom německého císařství, ale celé německé historie. Doba, po kterou vykonával funkci náčelníka generálního štábu, znamenala, že vychoval několik generací německých důstojníků a jeho myšlenky byly pro vývoj celkového německého vojenského myšlení nesmírně důležité. Upevnění aliance mezi Ruskem a Francií v roce 1894 znamenalo, že Německo čelilo vážné hrozby, válce na dvou frontách. Pro německé strategické plánování to znamená obrovskou výzvu, protože potenciálně musí rozdělit své síly, aby čelilo nepřátelům na obou frontách. Jako reakci na tuto hrozbu bylo třeba zajistit rychlou mobilizaci německých vojsk. Mobilizace znamenala dát dohromady všechno. Muže, kteří jsou rozptýleni po Německu, koně, materiál a tak dále, a dostat je do bojeschopného stavu. To vyžadovalo značnou dobu, ale při správném plánování to bylo možné urychlit. A důležitým prostředkem, jak všechno urychlit, bylo plné využití německé železniční sítě. Schlieffen doufal, že když využije železniční technologie k urychlení mobilizačního procesu, bude mobilizovat rychleji než nepřátelé, rychleji než Francie a rychleji než Rusko. Orientovali své železnice směrem k Francii a situovali velké stanice do malých vesnic, v nichž by mohli nakládat a vykládat vojska. Plán, počítal válečný plán, byl založen především na rychlosti. Francie měla svůj vlastní mobilizační plán. Pojmenovaný plán 17, v jehož centru byla železniční síť východně od Paříže. Ta se rozbíhala odtud z Gare de l'Est. Šlo však o obranný plán, o odpověď na německou invazi. Schlieffenův plán drze počítal s tím, že Německo využije železniční sítě svých sousedů, zvláště Belgie, která měla na začátku 20. století nejrozvinutější železniční síť v Evropě. Aby Němci zajistili co nejvíce železničních tratí, musela se armáda tlačit daleko na sever. Schlieffen prohlašoval, že se německý voják bude rukávem otírat o kanál. Výhodou plánu také je, že obchází opevněnou francouzsko-německou hranici. Francie po porážce v roce 1871 investovala obrovské prostředky do vybudování opevněné linie podél francouzsko-německé hranice, aby Německu znemožnila průchod do země. Pokud by obešel tyto pevnosti, mohl Schlieffen napadnout francouzskou armádu ze zadu a rychle ji porazit. A tato porážka je Schlieffenovým hlavním strategickým cílem. Jiskra, která zažehla požár první světové války, byla vykřesána 28. června 1914, když bosenský Srb Gavrilo Princip zavraždil v Sarajevu arcivévodu Františka Ferdinanda. V důsledku propletence aliancí evropských států došlo k nezastavitelné řetězové reakci. 3. srpna Německo vyhlásilo válku Francii a následující den neutrální Belgii. Dlouho připravované invazní plány se začaly realizovat. Vojenská přeprava měla na německých železnicích prioritu. Prvním cílem Němců byl belgický Lutych, tehdy stejně jako dnes důležitý železniční uzel. Hlavní nádraží v Lutychu je architektonický skvost. Je to jedno z nejkrásnějších nádraží na světě, v první desítce. Navrhl je slavný architekt Santiago Calatrava. Trávil v Lutychu spoustu času, aby vstřebával atmosféru a potom postavil tohle. Stalo to hodně peněz, 400 milionů eur. Nádraží je postaveno tak, aby vydrželo 100 let, takže to je vysvětlení a omluva pro tu cenu. Lutych leží na trase z Bruselu do Kolína, z Kolína do Bruselu, do Paříže a také do Amsterdamu. Pro nás je to mezinárodní nádraží a dost důležitý uzel železniční sítě. Belgie válku neočekávala, nebyla na ní připravená. První známka potíží přišla z míst daleko od nějaké fronty. Představte si, že jsme na pobřeží v Ostende.
Je krásně, dáváte si pití a vidíte, jak Němci nastupují do vlaku domů. To je první známka, že se něco děje. Není to normální. Normálně zůstávají do konce srpna. A to bylo první varování, že se blíží válka. Němci si mysleli, že se Belgičané vzdají bez boje. Mýlili se. Belgičtí generálové neprodleně sabotovali vlastní železnice. Armáda se rozhodla vyhodit do vzduchu tunely a mosty. Poslali lidi, aby to provedli, ale dynamit nebyl v pořádku, selhal. Nestačilo to na zastavení invaze a německých vlaků. A tak se rozhodli požádat železničáře, aby s vlastními lokomotivami zatarasili tunel. V Naspuje je tunel, který železničáři zatarasili 17 lokomotivami. Byly malé, ale byly jejich vlastní, protože tehdy měl každý strojvůdce vlastní lokomotivu. Určitě to pro ně bylo něco výjimečného, ale udělali to. A v onom tunelu v Naspuje vykolejili a nabourali celkem 17 lokomotiv. Když Němci napadli Belgii, doufali, že do ní prostě napochodují a budou přivítáni. Ale není překvapením, že Belgičané ve skutečnosti vzdorovali a vyhodili do vzduchu tolik vlastních tratí, kolik dokázali. To německý postup zpomalilo a poskytlo dostatek času Francii, aby mobilizovala a zabránila jim dostat se do Paříže. Němcům trvalo týdny, než tratě zprovoznili. Ale belgičtí železničáři tím neskončili. Někteří převezli co nejvíc vlastních vlaků do Francie, aby se tam stali součástí válečného úsilí. Z jiných se stali špiony. Železničáři žijící poblíž tratí a poblíž stanic si všímali všeho, veškeré vlakové dopravy. A když Lutychem projíždělo na sever nebo na východ 100 vlaků, zaznamenali to a poslali vedení odboje do Londýna. Takže i tohle pomohlo. V Lutychu bylo za špionáž zastřeleno 48 lidí a 8 z nich byli železničáři. To je důkaz toho, že odváděli skvělou práci. Bitva o Lutych byla sice vojenskou porážkou, ale morálním vítězstvím, protože jsme ukázali, Lutych ukázal, že je možné je zastavit. Schlieffenův plán zaútočit na Francii tak, že nejdřív napadne její sousedy, selhal. Němečtí vojáci ve Francii byli příliš unavení na to, aby mohli postupovat dál na západ. A Francouzi dokázali rychle vyslat z Paříže vojsko k protiútoku a udržet Němce daleko od hlavního města. V polovině srpna přišla Francouzům na pomoc nová čerstvá armáda, britský expediční sbor. První světová válka se ukáže být válkou patových situací a zákopů. Byla to jedna z hořkých ironií tohoto konfliktu. Efektivní využívání železnice na obou stranách přispívalo k prodlužování války. V prvních dnech první světové války se německá armáda postupující podle dlouho připravovaného plánu přehnala Lucemburskem a Belgií a využila k tomu železniční síť. Měla v plánu rychle porazit Francii a pak se obrátit proti Rusku. 11 000 lokomotiv převezlo 2 miliony mužů a 600 000 koní. Ale na konci srpna 1914 se německý postup pomalu zastavil. 4.8.1914 vyhlásila totiž Británie vázaná smlouvou chránit neutralitu Belgie německou válku. Británie měla malou profesionální armádu čítající 100 000 mužů, známou jako britský expediční sbor. Během několika hodin po vyhlášení války jeho jednotky mířily vlakem do přístavů na jižním pobřeží. Jsme ve vlaku odjíždějícího z londýnského nádraží Waterloo, kde začínala stará londýnská a jihozápadní železnice, vedoucí až dolů do Southamptonu a jeho doků. Je to trať, po které v roce 1914 odjížděla velká část britského expedičního sboru, když byl mobilizován. Je to dlouhá cesta a mnozí z těch mužů nikdy nejeli vlakem. Jeden voják 3. srpna napsal: myslím si, že to bude ten nejbáječnější zážitek. Od 10. srpna 1914 se přibližně za 2 týdny v Southamptonu nalodilo 69 000 vojáků.
Existovaly další trasy, ale většina odjela z nádraží Waterloo nebo z jiného nádraží právě po této železnici, aby se nalodila. Podle britských měřítek šlo o takový počet, jaký tu nikdy předtím nebyl. Ale v porovnání s Němci to bledne. Ti za mobilizace vypravili 11 000 vlaků. Britská vláda se poučila z americké občanské války, v níž vládní kontrola železnic pomohla severu k vítězství a rozhodla se fungování své železniční sítě koordinovat. Vláda musela převzít železnice od samého začátku. Když v roce 1914 vypukla válka, v Británii existoval kolem 200 železničních společností a nebylo přípustné, aby tento stav pokračoval. Dráhy byly operativně řízeny výkonným výborem. Ten se z velké většiny skládal z představitelů tehdy existujících hlavních železničních společností. Británie měla nakonec štěstí, nejen proto, že měla strukturu, která fungovala navzdory množství železničních společností, ale také proto, že zrovna měla k dispozici tu nejlepší generaci železničních manažérů všech dob. Železniční výkonný výbor vypracoval podrobný jízdní řád a on fungoval. Do Southamptonu po celý srpen přijížděly vlaky každých 12 minut 16 hodin denně. Southampton byl určen za vojenský naloďovací přístav číslo 1 a zůstal jim po celou dobu války. Southampton byl vybrán za naloďovací přístav britského expedičního sboru především proto, že měl tomu kapacity. Za druhé bylo snadné tam po železnici dostat všechny a všechno potřebné, aniž by vlaky musely jezdit přes Londýn. A konečně bylo snažší zajistit bezpečnost lodí při plavbě přes kanál, než kdyby vyplouvali z Douvru přímo do Calais. Takže Southampton, odkud vyplouvali první lodě s britským expedičním sborem, dávala z logistického pohledu smysl. Za necelý měsíc odtud vyplulo do Francie 120 000 vojáků. Pokud se týká Britů, tímto zapojení jejich železnic do válečného úsilí skončilo. Dále to záleželo na Belgičanech a Francouzích, kteří provozovali svou vlastní síť. Britové si sebou přivezli nákladní auta. Některá z nich zrekvírovali obchodním domům. Po francouzských polích jezdili nákladňáky s nápisy Heros, Maples nebo Whitelis na boku. Když Britové připluli do Belgie a Francie, měli v plánu využít k zásobování svých sil místní železnice. A to ze dvou důvodů. Že tam železnice fungují podle odlišných pravidel a tak se dali využít s nás. A za druhé všichni, Němci, Francouzi, Britové, očekávali, že válka rychle skončí. Očekávali, že půjde o válku mobility. Za několik týdnů po příjezdu britského expedičního sboru vedli podél celé západní fronty železniční tratě jako táhle. S rychlým postupem byl konec. Vojáci na obou stranách se teď zakopávali a naléhavě potřebovali zásoby. Tohle je úzkorozchodná železnice a po 100 letech stále v kraji u Somy funguje. Tyto malé lokomotivy jezdily hned za francouzskými, britskými a německými liniemi téměř non-stop. Ta lokomotiva váží pouze 10 tun. Lokomotiva se standardním rozchodem by mohla mít i 100 tun. Takže potřebuje mnohem větší trať a větší strojařinu. Tahle lokomotiva má 50 koňských sil, ale utáhne 5 nebo 6 vagónů naložených municí. Každý vagón uveze přibližně 10 tun. Úzkorozchodná trať se skládá z panelů a může být rychle položena. A zrovna tak rychle ji lze využívat. Těmto drahám se začalo říkat přenosná železnice. Dokázali položit několik kilometrů kolejí denně. Existovali vojáci, jejichž jediným úkolem bylo stavět tratě. Ty se stavovaly z předem vyrobených panelů o délce 5 metrů. Bylo to stejně snadné, jako když stavíte model železnice. S plnohodnotnou železnicí byla ta potíž, že nevedla dostatečně blízko k frontě. Britům to chvíli docházelo. Ale Němci a Francouzi to chápali od začátku. A tak začali stavět menší železnice s rozchodem 60 cm, které pokládali do bahna, a to velmi rychle. Vlaky táhly benzínové lokomotivy, někdy parní lokomotivy. Některé táhly koně
aby se materiál dostal těch posledních pár kilometrů, často ve velmi náročném terénu. Nejsnadnější bylo překonat je pomocí těchto velmi jednoduchých, ale velmi důležitých železnic. Fanta je prostě skvělá. Je tak výrazná a lahodná. Klidně ji můžeme prodávat sami. Sledujte. Válku. Přežila 100 let, takže byla zřejmě velmi užitečná. Tyto vagóny byly většinou používány k dopravě munice, ale mohly převážet i raněné. Francouzská armáda je používala až do 80. let na základně, kde skladovala munici. A my jsme ten vagón zachránili. Byl postaven nikoliv pro pohodlí, ale pro převážení těžkých nákladů. A tak mohli nosítka položit na druhý konec. A asi se moc nestarali, jestli je to pohodlné nebo ne. Další vagón je cisterna na vodu, postavená pro anglickou armádu. Vozila vodu nejenom pro muže, ale také pro lokomotivy, protože na linii nebyl vodovod a tak museli vozit vodu, kamkoliv bylo potřeba. Britové dlouhou dobu považovali polní železnice za jakousi novinku. Raději se spoléhali na hřbety koní a můl, na všechno kromě polní železnice. Ale při přípravách na bitvu na Somě je zalili a na konci války vyráběli pro Francouze víc lokomotiv než Francouzi samotní. Britové nakonec ten koncept přijali za svůj, pomohli ho rozvinout něco s nejvyšší užitnou hodnotou. Na Brity výkonnost těchto tratí zapůsobila. Tato část byla v bitvě na Somě klíčová pro přísun munice k francouzským dělům. A lesík poskytoval užitečný úkryt před německým dělostřelectvem. Během bitvy na Somě jezdil vlak tady tudy, protože děla byla hned za vrškem toho kopečku. A Němci ho z dálky nemohli spatřit. Vozil tedy tímto lesem munici a ta děla zásoboval. S parní lokomotivou byl ovšem problém. Ve dne byl z velké dálky vidět kouř a v noci zase světlo stopeniště, pokud bylo otevřené. Byla tedy dobře vidět a tvořila snadný terč. Pro lidi ve vlaku to bylo dost nebezpečné. A protože železné kolejnice dělaly hluk, Francouzi dokonce experimentovali s dřevěnými kolejnicemi, přičemž namáhaná místa chránili plechovými pláty z krabic od sušenek. Stateční strojvůdci těchto malých lokomotiv jezdili bez světel, bez signalizace, bez jízdního řádu a občas bez vody v nádrži. Nebylo neobvyklé, že popadli kýbl a nabrali vodu z kráteru po granátu. V záloze byly týmy připravené dostat vykolejenou lokomotivu zpět na trať. Někdy to dokázali za pouhých 30 minut. Tyto polní železnice bezprostředně za bojovou linií hrály v zásobování zásadní roli. Bez nich by ani jedna strana ničeho nedosáhla. Myslím, že kdyby nebylo úzkorozchodných drah, dějiny války by vypadaly jinak. Protože na frontu přivážely velké množství munice. Když vlak nemohl jet, protože trať rozbil granát nebo tak něco, pro lidi na frontové linii to mohla být tragédie, protože se jim nedostávalo munice a mohli ztratit pozice. Francouzský maršál Joseph Joffre v roce 1915 prohlásil, pokud tuto válku vyhrajeme, bude to velkou měrou zásluha železnice. Jenomže někteří historici došli k závěru, že za neschopnost obou stran přesvědčivě zvítězit na západní frontě, neboli za zákopovou válku, může vlastně železnice. Železniční síť obou stran byla prostě příliš efektivní. Bitva u Waterloo skončila za jediný den. Boje na Somě trvaly asi 9 měsíců. A to díky zásobování po železnici. Problém však je, a proto ty bitvy trvaly tak dlouho, že jakmile na konci železnice slezete z kolejí, třeba z té polní železnice, která vás vezla na frontu, nepohybujete se o mnoho rychleji než Napoleonova armáda. Jdete buď pěšky, nebo jedete na hřbetě koně. Můžete mít primitivní povoz, převážející náklad, ale v podstatě jste mobilní jen napůl. Takže železnice přivážejí na frontu množství zásob a vojáků a oni potom uvíznou v tom strašném 3,5 roku trvajícím konfliktu na frontě.
Další problém se železnicí tkvěl v tom, že kvůli množství zásob potřebných pro útok nebylo téměř možné počítat s prvkem překvapení. K zakrytí tratí byly používány celty, ale polní železnice a jejich náklady byly ze vzduchu jasně viditelné. V roce 1916 se objevil nový problém. Francouzská železniční síť o standardním rozchodu selhávala. Chyběla pracovní síla a náhradní součástky a přetížené lokomotivy měly neustále poruchy. Bylo potřeba radikální řešení. Železnice první světové války dokázaly, že umí rychle mobilizovat vojsko a dopravovat zásoby na frontu. To ale znamenalo, že ani jedna strana nebyla schopná získat převahu. Výsledek? Patová situace zákopové války. V roce 1916 už byly francouzské lokomotivy opotřebované. Vozily víc pasažérů a nákladů než před válkou a posádky nebyly k mání. Tisíce strojvůdců a topičů bojovali v zákopech. Británie se tedy rozhodla, že je třeba s tím něco udělat. Britové vytvořili oddíl železničních ženistů zvaný železniční operační divize. Jeho počátečním úkolem bylo vypomoci Francouzům u Boulogne. Ale časem jeho pomocná úloha vzrostla a tak začal přebírat provoz tratí ve Francii. Bylo to proto, že Francouzům se zoufale nedostávalo lidí. Měli nedostatek pracovních sil a sílil v nich pocit, že Britové by ve svém sektoru mohli pro posílení železnic dělat víc, udržovat je a provozovat. Tím, kdo měl za všechno zodpovídat, byl bývalý přednosta stanice na trase Baltimore, Ohio jménem Eric Geddes, který nedávno povýšil a stal se zástupcem šéfa britské severovýchodní železnice. Byl šokován absencí koordinace dopravy a nedostatkem lokomotiv na západní frontě. Takže Geddes, později se stal ministrem dopravy, řídil železnici, která byla zaměřená na válečné úsilí, z vagónu nazývaného Gettysburg po bitvě z americké občanské války. Británie tedy spoustu lokomotiv převzala a také nechala vyrobit nové a přivést je. Občas bylo proto možné vidět francouzské strojvůdce na anglických strojích a obráceně. A tahle role se postupně posilovala, až na konci roku 1917 železniční operační divize provozovala ve Francii víc než 300 tratí, mnoho z nich civilních, aby podpořila své vlastní vojsko a držela linii. Jednou z 600 lokomotiv přivezených na Geddesovu žádost z Británie jako náhrada za opotřebovanou francouzskou flotilu byla tato. Lokomotiva třídy 5300 postavená ve Swindonu v roce 1917. Lokomotiva 5322, jejíž výroba stála vládu 3783 liber, tahala zásobovací a nemocniční vlaky do Calais a zpět. Váží 102 tuny, veze 6 tun uhlí a 13 249 litrů vody a vyvine rychlost 121 km za hodinu. Byla jednou z nejmodernějších a nejúčinnějších lokomotiv operujících ve Francii. Hlavním ovládacím prvkem je regulátor, což je něco jako plynový pedál u auta. Má také zpátečku, kterou volíte pohyb vpřed a vzad. Má také zoubky, které jsou ekvivalentem rychlosti v autě. Má samozřejmě i brzdu. Zapnuto, vypnuto. Hlavní ovládací prvky topiče jsou ukazatel tlaku tady a ukazatel stavu vody tady. Tohle je nejdůležitější přístroj v kabině. Hladina vody se musí hlídat. Pokud je vody málo, vršek topeniště není pod vodou a žár z ohniště se přenáší přímo na ocel nebo měď. A to obvykle končí velkou ránou. Lokomotivy sice byly výkonné, ale pro posádky, které s nimi ve válečných časech jezdili za každého počasí, to byl tvrdý život. Stroje Great Western nikdy nebyly pro posádku zrovna pohodlné. Když byla postavena tato lokomotiva, je to design z roku 1911, šlo o tehdejší standard. Tou dobou už ale i jiné společnosti poskytovaly posádkám větší ochranu. Great Western nezměnila nic. Neměli si kam sednout a jak můžete vidět, nebyla tady ani okna. A když pršelo, chránilo jen plátno nad hlavou. Jídlo také nebylo samozřejmostí.
Měli jste přidělené dávky, které závisely na době jízdy. Když se tedy předpokládalo, že pojedete 6 hodin, dostali jste dávku na 6 hodin. Problém byl, že mohlo trvat 6 hodin, než jste se vůbec dostali ze seřadiště. A posádky své dávky snědly často dřív, než vyjeli na trať. Takže v typickém armádním stylu prostě žebrali nebo kradli všechno, co se dalo sníst. Když jste něco sehnali, mohli jste to dát sem. Tady se vám jídlo krásně ohřálo. Pokud jste měli čaj, mohli jste ho postavit sem na čajový podnos. Oficiálně je to místo pro ohřívání oleje. Ten musíte ohřívat, protože jinak je velmi hustý. Ale je to také prima místo na čajovou konvici. Největší rozdíl pro britské železničáře na západní frontě nespočíval v tom, že jezdili na opačné straně, že tam platila jiná pravidla, ale v tom, že byli vystaveni střelbě, když se dostali blízko k frontě. A jak válka pokračovala, stále častěji také útokům letadel. V té době byli železničáři opravdu přední linii. Našli jsme několik zpráv od posádek železniční operační divize, ve kterých stojí, že jim byly přiděleny pušky. Říkali jsme si, že jich pár koupíme, abychom jimi plošinu vybavili. Jenomže jsme nepřišli na to, kam je dát. A jednoho dne jsme si všimli hrubých výřezů, dělaných plynovým hořákem. Nechápali jsme, co to je. A potom jsme se podívali na ty pušky a na ty výřezy. A uvědomili jsme si, že je to přesně to správné místo pro pažbu Lee Enfield. Jedna z těchto lokomotiv byla za války ostřelována německým dvojplošníkem. A tak museli být připraveni opravdu na všechno. Železniční operační divize používala celkem 1534 lokomotiv. Divize měla ve Francii dokonce vlastní montážní dílny, kde je stavěla a opravovala. Provozovala 1287 kilometrů tratí standardního rozchodu a 1609 kilometrů úzkorozchodných. K železniční operační divizi se přidalo mnoho železničářů z Británie a většinou vykonávali podobnou práci jako v civilu. Strojvůdce byl strojvůdcem, topič topičem, ale museli se naučit odlišný systém. Dopravní předpisy byly trochu jiné, rychlost byla v kilometrech, takže se rozhodně museli učit. Ale muži, kteří odešli do Francie a lokomotivy, které tam byly poslány, aby pomohli doplnit stavy, konali své povinnosti čestně a oddaně a sehráli na západní frontě naprosto zásadní roli. Než válka skončila, narukovalo 190 tisíc mužů. To je 29% personálu britské železniční sítě. To znamenalo, že je doma někdo musel nahradit. A tak začala sociální revoluce. Na začátku 20. století společnost Great Western vzkvétala. Konstruovala nové vagony a dokonce stavěla nové tratě. Ve 30. a 40. letech 19. století ji vybudoval Isambard Kingdon Brunel, který je za železniční tratě na jeho západě považované za nejlepší na světě stále uznáván. Jako všude v britském průmyslu, byl to svět, v němž dominovali muži. Když nahlédneme do statistik, uděláme si jasný obrázek. 98% prací na železnici vykonávali muži. A když se podíváme na vedoucí pozice až po ředitele, tam bylo 100% mužů. V roce 1914 je to téměř výhradně mužský svět a ženy v něm vůbec nenajdete. Pohlíží se na ně jako na výjimky nebo zastávají hospodinské role. Ve stravování, úklid v hotelích nebo čištění vagónů. Tento svět se v létě roku 1914 za dramatických 24 hodin změnil. Hned první den 4. srpna míří k odvodu 49% pracovníků železnice příslušného věku. Za 4 roky války je to nějakých 184 tisíc mužů, což představuje pro železniční společnosti a zemi obecně dilema. Když všichni tito muži narukují do ozbrojených sil, chod země se doslova pomalu zastaví. Nebude kdo by zajistil fungování dopravní sítě. Takže kdo bude pracovat na železnici? Zpočátku se železniční výkonný výbor bránil myšlence zaplnit volná místa po mužích ženami. Ale brzy bylo zřejmé, že je to jediná možnost. Dejme tomu, že v roce 1915 dojíždíte vlakem. Teď vám ženy mohou štípnout jízdenku nebo vám je mohou prodat. Na nástupišti vám pomůže se zavazadly žena, na nástupišti vás vyprovodí ženská stráž a vaší lokomotivu umily také ženy. Všechno tohle ženy dělaly.
Pro ženy samotné je to nová zkušenost a vyžaduje velkou změnu ve smýšlení veřejnosti. A jak na to veřejnost reaguje? Daily Mirror v roce 1915 napsal nosič v sukních. Je to velký kulturní šok. Tato rozšířená škála prací pro ženy nastolila delikátní otázku. Co by ženy měly do práce nosit? Když vyrábíte pro železnici munici nebo čistíte lokomotivy, potřebujete k tomu vhodné oblečení a upřímně řečeno nosit sukně není bezpečné. A tak se vynořila myšlenka, že ženy by mohly nosit kalhoty. Reakce na ní byla mimořádná. Důležité pro ženy v dopravě nejsou ani tak kalhoty. Je to uniforma. Potom se mohou identifikovat s muži, kteří ji narukovali. Jak řekla sufražetka Emmeline Pankhurstová, je to stejně naše země jako jejich. Pracovní uniformy žen na železnici znamenaly víc než jen sociální manifest. Staly se módním manifestem. Tohle je klíčový trend první světové války. Potřebujeme ženy, které jsou mobilní a aktivní. A když si vezmeme ženy na metropolitní dráze v Londýně, jejich sukně končí těsně pod koleny. Poprvé v historii západní civilizace jsou lítka odhalená, ale budou zakryta velmi módními krokodýlími nebo koženými botami. Z toho tedy vyplývá, ženy mají autoritu, jsou schopné, dokážou zvládnout práci. Kéž by samotné železniční společnosti byly tak spolehlivé jako schopnosti jejich zaměstnankyň. Pan J.R. Bennett vyjádřil ve firemním časopise Great Western obavy o zaměstnankyně pracující v kancelářích společnosti a rozpoutala se debata. Ponechána sama sobě, úřednice neprojevuje žádné vlohy pro uchopení problému. To prohlášení si žádá odpověď. Přijde čas, kdy se dokonale zvládnutá práce stane rutinou a narůstající vliv žen se v práci projeví. Zkušenost ukazuje, že v elementárním účetnictví je dívka stejně dobrá jako hoch. Na středním stupni se už hochovi vyrovnat nedokáže, zatímco na pokročilém stupni se objevuje zřídka. To dokazuje, že průměrná úřední žena není duševně podřadné stvoření. Nebo přinejmenším nebylo dokázáno, že je. Žena je pouze hůře vyškolena, nebo není vyškolena vůbec. Snad také může být pravda, že ženy nejsou tak ctižádostivé, což může být tím, že pro ženy s mozkem je tento svět žalostný. Co se stalo se všemi těmi ženami, když válka skončila? S těmi nosičkami a průvodčími? Bohužel. Stále existuje silné nutkání vrátit věci tam, kde byly dřív. Ženy jsou zase povzbuzovány, aby se vrátily k práci v domácnosti a ujely se svých bývalých rolí manželek a matek a pečovatelek. Je zajímavé vědět, že v roce 1916 byl prováděn průzkum na vzorku 3000 žen a 83% z nich odpovědělo, že by po válce chtěli u své práce zůstat. Je velmi bolestné, když se vyškolí a pak přijde listopad 1918 a je jí řečeno, že je přebytečná. Navzdory zklamání mnoha žen, které chtěly pokračovat v práci na železnici, měly jejich pracovní úspěchy za války významné dlouhodobé dopady. Když se podíváme o jednu generaci dopředu, do roku 1939, uvidíme, že navzdory tomu, že vláda v roce 1919 zákonem restaurovala předválečný stav, kterým se pokusila obrátit běh času, ženy nastupují k železnici ve stále větších počtech a nikdo není překvapen, že vidí ženu šplhající po žebříku v montérkách, protože to všechno tady již bylo. Místo ženy není jen doma. Místo ženy je ve světě a na železnici. Na konci roku 1917 byli ti doma, ať na frontě již válkou vyčerpáni. Ale její konec byl v dohledu. Bolševici, kteří v listopadu 1917 vedli ruskou revoluci, neměli na válčení chuť a uzavřeli s Německem mír. To znamenalo, že Německo nyní mohlo přesunout vojska z východní fronty na západ. Ale spojenci byli lépe připraveni než v roce 1914.
Spojenci věděli, že po ruské revoluci přijde velká ofenzíva. Ta ofenzíva selhala, protože spojenci se za několik minulých let poučili. Bránili do hloubky, využívali svoje železnice k přesouvání sil, zachytili útok a vraceli ho. Prorazili německé linie a konečně přešli k manévrovací válce, kterou tak dlouho chtěli. Tentokrát se britský názor z roku 1914, že železnice nestačí držet krok, ukázal pravdivý. Spojenci si s přispěním Američanů, kteří vstoupili do války v roce 1917, konečně 11. listopadu 1918 vynutili kapitulaci německých sil. Ale ztráty na životech na obou stranách a na všech frontách byly kolosální. Celkem zahynulo 8,5 milionu lidí a 21 milionů jich bylo zraněno. Tragédií je, že kdyby železnice nebyly bývaly tak efektivní, válka by skončila dříve. Dílně v Llangollenu v severním Walesu pomalu získává tvar nová parní lokomotiva. Je založena na lokomotivě třídy Patriot z 30. let 20. století. Mnoho lokomotiv této třídy bylo pojmenováno po železničářích, kteří za první světové války prokázali obzvláštní odvahu. Tohle jsou úplně nová kola. Natřeli jsme je sami. Je na nich 15 vrstev černé barvy. V další fázi vezmeme kabinu a rámy a posadíme je na ta kola. Tím budeme mít šasy hotové. Jsou k tomu potřeba dva jeřáby. Lokomotiva je kombinací repasovaných částí a nových technologií. Nejstaršími částmi lokomotivy jsou dvě sady nárazníků z 30. let. Ta nejnovější je elektronika, včetně dvou iPadů, instalovaných v kabině. Ale tohle je víc než jenom rekonstrukce zašlé slávy železnice. Ti tomu, že si tradičně připomínají železničáře, kteří zahynuli v první světové válce. Železniční společnosti zřídily na svých hlavních nástupištích válečné památníky a také mají tři speciální lokomotivy postavené v roce 1920. Jedna se jmenuje Patrick a byla postavena v Crewe, druhá se jmenuje Statečnost a vznikla v Manchesteru a další byla nazvána Vzpomínka. Tu postavili v Brightonu. V první světové válce sloužilo 184 tisíc britských železničářů a 21 tisíc z nich v ní zahynulo. Lokomotiva, kterou staví v Llangollenu, dostala jméno Neznámý bojovník na počest všech vojáků, kteří nemají hrob. Železničáři bojovali za mír, o kterém doufali, že bude trvalý. Když král Jiří V. 2 roky po válce otevíral imperiální válečné muzeum, prohlásil, že nyní je možné pohlédnout zpět na válku, její nástroje, její organizaci jako na něco, co patří do mrtvé minulosti. Jenže ani ne za 20 let tato organizace a nástroje války budou velice živé, a po evropských železnicích budou na bojiště opět směřovat zbraně, munice a vojáci. České znění připravili Marek Hojí, Martin Zahálka, Ladislav Cigánek, Zdeněk Mariška, Pavel Lím.